S projektem úprav území pod Chebským hradem za řekou Ohří seznámili na tématické tiskové konferenci přítomné novináře zástupci architektonické kanceláře. Revitalizace rozsáhlého prostoru by měla být dokončena v roce 2013. V tomto roce proběhne v Tiršenrojtu malá krajiná výstava, které by se rád Cheb také účastnil. Již v roce 2006 byl upraven pravý břeh pro krajinou výstavu. Tentokrát by německá část výstavy nebyla vázána na českou účast a realizovala by se i v případě, že by se Chebským nepodařilo své plány dokončit. V první řadě by se to mělo změnit v takovou slušnou, slušnou příměstskou krajinu. Něco podobného jako na druhé straně v těch částech, kde nejsou ta zařízení. To znamená, měla by se tam udělat probírka stromů, upravit ty svahy, tam byly totiž terasové zahrady, s nějakýma ovocnýma stromama, který už jsou teď úplně čili to tak nějak obnovit. Plány počítají s investicemi okolo 200 milionů. Další finance s největší pravděpodobností soukromé by mohla doplnit výstavba bytových domů na místě nevzhledných garáží. Tou zemi bereme jako celek pro řešení, ale může se začít kdekoliv a kdykoliv tam realizovat. V součástí toho je i realizace nějaké nové kanalizace, vodovodu a těch třeba veřejného osvětlení podle toho. Podle toho Břehu. Nový stadion určený pro tréninky a kontrolní závody vznikne na místě současného a bude doplněn o jednoduché zázemí. Areál byl dříve obehnán zdí, která se zruší. Místo ní by měl být jen lehký plot, který by v případě velké vody umožnil vodě rozlíce v místě plánovaného hřiště. V případě to i povodně je možný buď ten plot velice rychle rozebrat, aspoň tedy dvě části, nahoře a dole, aby ta voda tam ničemu nebránilo aby tam voda tam mohla proudit. Tím by se uchránilo území pod obchodním centrem Tesco, které by se jinak ocitlo pod vodou.